Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme, které společnosti nám budou příští týden od 15.8. ukazovat své výsledky za druhý kvartál roku 2022. Ty nejzajímavější společnosti nejspíše nám už tedy své výsledky ukázaly a zatím to tedy vypadá, že ty výsledky nebudou až tak špatné, jak se tedy očekávalo, ale uvidíme, co bude tedy dále, jak to říkají i další analytici, například i na investičním webu, opravdu asi rozhodne ten třetí kvartál, jak to dopadne, potom se uvidí, zda opravdu ten růst ceny jednotlivých akcí je právě opodstatněný, nebo právě jsou to pouze uzavírání nějakých krátkých pozic. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, což je investiční platforma Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat na náš tradiční screener, a to na stránku Earnings Whisper, kde tedy od 15. srpna nás právě čekají výsledky za druhý kvartál 2022. V pondělí před otevřením trhu, tu z těch zajímavějších společností, je například společnost NIU, společnost Weber, společnost Doju a další společnosti, které tedy nesleduji ani neznám. V pondělí po uzavření trhu tu vlastně neznám ani jednu společnost, možná někdo z vás zná, případně sleduje některou z těchto společností, rozhodně klidně napište dole pod video do komentáře, zda právě příští týden tam bude nějaká zajímavá společnost, kterou sledujete a čekáte třeba špatné zprávy, abyste dokoupili. V úterý před otevřením trhu už je to zajímavější, máme tady z těch známějších společností společnost Walmart, společnost Home Depot, které vlastně už své výsledky částečně tedy zveřejnili, že opravdu ty výsledky nebudou moc tedy dobré, proto i společně tyto společnosti z podobného nebo ze stejného sektoru padaly. Dále tu máme společnost C a další společnosti. V úterý po uzavření trhu tu máme, jak vidíte, další společnosti, bohužel ani jednu z nich neznám ani nesleduji. Ve středu je to zajímavější, před otevřením trhu tu máme společnost Target, což je vlastně podobná společnost Walmartu a The Home Depot, jenom tedy z části jiného sektoru, jiného tedy prodeje, ale toho maloobchodního prodeje. Potom je tu například společnost Loves a další společnosti. Po uzavření trhu ve středu tu máme společnost Cisco, už nám své výsledky ukázala, takže tady máme jinou společnost. Já jsem se na ní díval, i jsem prováděl výpočet vnitřní hodnoty, takže rozhodně se máte na co těšit. Uvidíme, jak dopadnou výsledky, třeba dopadnou špatně a bude to třeba zajímavý kandidát na dokoupení do mého portfolia, ale těch kandidátů je tu rozhodně více. Ve čtvrtek před otevřením trhu tu máme další společnosti, je to například společnost Canadian Solar, jedna z těch společností zajímavějších. Potom tu máme další společnosti a bohužel ani jednu z nich nesleduji a neznám. Ve čtvrtek po uzavření trhu tu máme další společnosti, ale bohužel ani jednu nesleduji ani neznám. A v pátek jsou tady ty zajímavější společnosti. Je to například společnost John Deere, na kterou udělal i analýzu na svém YouTube kanálu pan Daniel Holánek, jestli říkám správně, myslím si to, a nejsem si jistý, věřím, že ho sledujete, tak rozhodně uvidíte právě, jak dopadla vnitřní hodnota, nebo tedy názor na tuto společnost správně. Právě od něho bude mít tedy výsledky, takže rozhodně doporučuji sledovat. Já tuto společnost nemám ve svém portfoliu, ani výpočet vnitřní hodnoty na ní dělat nebudu, pouze tedy samozřejmě na vyžádání. A potom tu máme společnost Food Locker, o které jsem se bavil, že by tedy mohla být takovou zajímavou sázkou na právě oživení potom po recesi, po zvýšené inflaci, zase až bude ta větší možnost, ta větší nabídka, to ochlazení té inflace, potom třeba případně snižování úrokových sazeb,
kde tedy jsem si i v prvním kvartálu vypočítal vnitřní hodnotu, ale tam opravdu ještě bychom museli jít hodně dolů, tak uvidíme, třeba ty výsledky opravdu budou špatné a mohl by to být taková zajímavá sázka v takovou kratší pozici, opravdu si vyčkat třeba ten rok, dva, pokud opravdu se ta situace zlepší a právě tato společnost by z toho mohla potom částečně těžit právě díky dalším výsledkům, protože potom tedy lidi zase půjdou do těch obchodních center, půjdou si ty boty koupit a tak dále. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Vidíte, že opravdu těch společností už je tady, těch zajímavějších, větších, poskromnu, ale stále jsou tady nějaké zajímavé společnosti. Já vám moc krát děkuji, pokud dáte tomuto videu like, protože tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, klidně napište i nějakou zajímavou společnost právě z těchto, kterou sledujete, případně kterou jste třeba zajímavou společnost nakoupili minulý týden, případně třeba za měsíc srpen, co tedy zvažujete nakoupit, případně jste nakoupili. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky, užijte si víkend, užijte si pěknou neděli, uvidíme, co nás čeká příští týden na akciových trzích a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.